Ahoj, vítám vás u nového videa a dnešní video bude vlog z Českých Budějovic. Jedeme tam totiž s Tondou na narozeninovou oslavu našeho kamaráda a hrozně moc se tam těším, protože České Budějovice jsou krásný, já miluju Český Krumlov, miluju zámek Hluboká nad Vltavou, teda ještě jsem tam nebyla, ale miluju to z těch fotek a věřím, že to bude stejně krásný. Samozřejmě Třeboň a nebo dole Šumava je taky nádherná. Tak v tom okolí je prostě tolik věcí, které bych chtěla vidět. Každopádně nevím, jestli to úplně stíháme, protože tam budeme jenom na víkend. Ale chtěla bych vás vzít sebou a ukázat vám, jaký to tam je. No, já teďko dobalím posledních pár věcí, počkám na Tondu, až se vrátí z práce a vyrážíme. No, co bych se rozhodně měla naučit, tak je balit si. To stojí, dámy a pánové, jenom na 2 dny. Na celý víkend mám takovýhle bobří kufr, který si mimochodem třeba balím i když jedu na týdenní dovolenou. Například jsem to měla v Řecku nebo teďko na Madejře. Takže je to docela masakr, že se mi tam nevejde pomalu nějaký jako oblečení na 2 dny. Ale když si prostě balím na týden, tak to narvu úplně stejně. No, to bych se fakt měla naučit. A ještě vlastně mám tady kabelku, ve které mám notebook, knížku, peněženku a takové potřebné věci, které potřebuju hned, protože se prostě bojím to dát do toho obřího kufru, že se mi to tam zničí. No. Tak jsme asi po 2 hodinách něco takového dorazili do Českých Budějovic a už jsme i na pokoji. Jsme v hotelu Grand Hotel Zvon, myslím si, že tak se jmenuje, když tak se ještě podívám. No a teď jsme dorazili teda na ten pokoj a nějak jsme dostali asi špatný pokoj, takže to na to šlo teď ještě vyreklamovat a uvidíme, jak to dopadne. Já jsem teda úplně spokojená s tím pokojem, ale on má vždycky jako problémy, že prostě chce mít ten pokoj, který si objednal. No ale já jsem tady v tom taková hodně splachovací. Krásné dobré ráno, ještě musím šeptat, protože Tonda vedle v pokoji spí. No a chtěla jsem jenom říct, že včerejší oslava byla taková komorní, hlavně kvůli covidu, tak jsme byli docela brzo doma. A teď konce jdeme nasnídat a potom pojedeme asi na zámek Hluboká a pak bych teda chtěla do toho Českého Krumlova, tak uvidíme, jestli nám to všechno takhle klapne, jak si přeju a teď jdu zbudit Tondu, ať se probudí a konečně jdeme na snídaní. Já se vám jenom říct, co mám na sobě, tak přestaň dělat takové blbosti. Tak je to prostě fuzara. Mám tady ty šaty, které jsem si koupila zrovna nedávno a mají takhle vycpaný ramena, vypadá to fakt suprově. Mám ještě takovýhle podobný tričko a pásek mám taky ze Zary. Jsou akorát dlouhý a vypadají fakt božsky. Na mě jsou takový hrozně jednoduchý, to se mi strašně moc líbí a ten pásek to tak jako zvýrazní a ještě mi takhle jako zeštíhlí ten pas. No a teďka už fakt jdeme na tu snídaní. Mám hrozný hlad. To je takový fashion week, víte. Vidlák a modelka. Ještě jsem rád, že o sobě říká, že jsi vidlák. Teď vám ukážu ještě můj druhý outfit, který je taky ze Zary. Tohle to mám asi podle mě rok a půl. Doma pásek úplně stejný. A pak mám tady ty adidasový kraťasy. A já myslím, že bych si měla koupit nějaký, který nejsou úplně takhle popsaný značkou. Každopádně teď to tady nemám, ale vypadá to podle mě fajn, protože ono to je prostě na prd, jak je to takhle vyřízlý, takže to nemůžu mít jenom tak, jako bez ničeho. Tak to se tam dala nějaký kreťásky. Jo, a takhle, když je to prostě zepředu, tak to nevypadá špatně. I když je tady trošičku bordel po dnešní noci, tak vám ukážu, jak to vypadá a jak to mělo vypadat. Tak tohle je ložnice a je taková jako hrozně stísněná, jo? To je vlastně všechno, jenom tady už jsou dveře. Takže takhle vypadá ložnice a tohle je náš obývák. Tak. A tohle je takhle všechno. Pak tady mám ještě chodbu a záchod. No. Tak, takhle to u nás vypadá. To je tady takový jako... Vypadá to jako dobře, kdybych nevěděla, jak to mělo vypadat. No a měli jsme mít výhled na náměstí a náš výhled vypadá takhle.
life. Raise your cross. Made some dude crack a smile. He asked if I could stay a while. I'm living that high life. Time to catch a flight, but you can make me go. Unlocking all the memories of my new home. Ventilated echoes playing to and fro. Dorazili jsme do Českého Krumlova a skoro nikdo tady není. Já to si pamatuju, aspoň teda z vyprávění, hrozně moc lidí mi říkalo, že to tady je úplně narvaný, že to je taková jako malá Praha. Ale prostě covid udělal to, že tady opravdu nikdo není a jsou tady převážně čeští turisti a to město je opravdu krásný. Právě teď přijíždíme do Hluboký nad Vltavou a teď jsem to poměla, co jsem chtěla říct. No a jsem zpátky na hotelu, je asi 7 večer a dnešek byl fakt super. Viděla jsem vlastně všechno, co jsem chtěla vidět, takže Český Krumlov i ten zámek. A ten zámek, to byla prostě pohádka. Já jsem tam nikdy nebyla předtím a viděla jsem prostě fotky a viděla jsem, že to bude pěkný, ale ve skutečnosti to je snad ještě mnohem hezčí. Hlavně tam taková jako oáza klidu. Zejména asi teď, když tam jsou turisti a měli jsme tam jako několik lidí, ale nebylo to nic strašného. A pak jsme se tam lehli na louku a tam jsme dokonce usli, protože dneska je ještě teplo, tak to nějak šlo a pak jsme tam ještě potkali naše kamarády, tak to bylo takový hrozně fajn. No a jsme zpátky na hotelu. Našli jsme si nějakou indickou restauraci, takže tam se budeme navečeřet. Doufám, že to bude dobrý a doufám, že to budu mít chicken tikka masala, protože to je moje jediný jídlo, který zvládnu vlastně z té jisté kuchyně, protože já úplně neholduju pálivýmu a chicken tikka masala mi jako vždycky všude chutná a není to až tak pálivý. No a to je asi tak všechno, co jsem chtěla říct, abych dnešek shrnula. Prostě to bylo strašně super a doufám, že ještě něco zvládneme zítra, než odjedeme do Prahy. Tak jo, tak se jdeme najíst. No, moje večerní rouba, tak tady ten svetr jsem koupila v rezervě a je strašně skvělý. Mám to takhle na ně vidět, to světlo je docela špatný. Každopádně je strašně super. Pak mám tady pásek a tady ty moje oblíbené kalhoty z Bershky. Tak máme po jídle a asi bych chtěla vzít zpátky to, že chicken masala je všude dobrá, protože tady ta byla dobrá, byla vynikající, ale strašně moc pálila. To není úplně pro mě, ale nějakým způsobem jsem to snědla, ale pálí mě strašně celé tělo, žaludek mě pálí a asi mě bude pálit ještě zítra ráno.
Každopádně ta restaurace byla fakt skvělá, byla úplně plná, fakt narvaná lidma. A obsluha skvělá, prostě se ptali, jestli ještě to pořádku. Zlato! Já zabiju. Takže prostě ta obsluha byla fakt skvělá. A celkově prostě hezká atmosféra. Prostě ta indická restaurace, když to umějí, tak to má vždycky super atmosféru. No a teď půjdeme ještě na nějaký večerky a koupíme si tam nějaký masání na večer a pak si zapneme nějaký filmík a půjdeme spát. Zlato, ježiš, můžeš mi vysvětlit, co to děláš? Máme tady neděli, to znamená den odjezdu. Vůbec se mi nechce ještě domů, ještě bych tady třeba den byla. Každopádně doufám, že ještě dneska někam pojedeme na nějaký výlet, aspoň krátký, než přijedeme do Prahy. A já mám vlastně v telefonu, nevím, jestli jste to viděli, nebo jestli jsem vám to říkala v nějakém videu, tak já mám v telefonu Google mapy. A v těch Google mapách můžete dát uložit. Jo, a uložíte to místečko, který byste třeba chtěli vidět. A moje Česká republika vypadá takhle. Jestli vidíte ty zelené věci, tak to jsou místa, které chci navštívit. No a já teď tady u nás mám ještě jedno místo, které mám také zaškrtnutý, takže bych tam chtěla jet. Uvidíme, co na to Tonda. Ale ještě pod náma je Šumava, no a to si myslím, že na Šumavu už nepojedeme. No. Takže poslední zastávka jsou Brobenské rybníky, což je vlastně komplex 4 rybníků a je to přírodní rezervace, protože tady mají dobrou faunu i flóru, je tady mnoho rostlin, mnoho stromů, krásné aleje, ale bylo tady jednou spočítáno, vlastně, že v době hnízdění tady bylo 90 druhů ptáků, což je vlastně polovina všech ptáků, které byly zjištěny v České republice. A teď mi tady aktuálně nějaký pták odpovídá, že ano. Děkuju moc. A ještě tady mají krásnou stezku na běhání, která asi 13-kilometrová. Je pořád mi tady ten ptáček jako jak zpívá. Asi ho zabiju. Ale ta stezka vypadá... Ale já už na to seru. Tak jsme akorát dorazili domů a já teď připravím oběd. Bude to uzený maso s bramborovou kaší. Tak tady mám brambory. Tady se mi dělá zelí. Tak jsem si ještě na závěr dne šla zaběhat, abych trošičku vyběhala ty víkendový kila. Každopádně jenom jsem se s váma chtěla rozloučit. Doufám, že se vám dnešní vlog líbil. Budu samozřejmě moc ráda za like, za komentář, za odběr a vy se mějte moc krásně. Ahoj!